Rockový drive a folklorní melodičnost spojuje hudba kapely Huménečko. Vznikla v květnu loňského roku a tvoří muzikanti z Lipova, Strážnice, Veselí nad Moravou i z Hodonína. Ve studiu Shopa v Lipově nedávno nahrála své první album. Kapela vznikla tím, že vlastně my, jakože někdy by to řekl Big Beatová sekce, už nějaký rok prostě hrajeme a už nás nějak přestalo bavit, prostě vymetat ty rockový mejdany divoký a ty faninky, prostě už to bylo nás moc, tak jsme říkali, že by se trošičku zvolnili. A hledali jsme si tak nějak ten směr a když jsme po těch hospodách jakože nad tím přemýšleli a tak jsme se nějak v jedné hospodě potkali právě že s těma klukama od toho folkloru, že by taky tam byli takový zadumaní jak my a zase oni zase, že už ten folklor, že to jako všechno utahané a nuda, celý život to hrajou a furt jenom táhle tóny a že by si chtěli vyzkoušet ten život toho Big Beatáka, toho rockera. Kromě klasických kytar nebo bicích udávají zvuk Huménečka, housle a cymbál. A právě o tuto příjemnou kombinaci je mezi posluchači zájem, a to nejen v našem regionu. Není tedy divu, že kapele se brzy ozvala agentura, která zastupuje třeba Javory, Naďu Urbánkovou, AG Fleck a spoustu dalších známých interpretů. Moje kolegyně nabízela vlastně tady v regionu nabídku našich kapel, a od pořadatelů docela často slyšela, my bychom chtěli ale také Huménečko. A pro nás to bylo vlastně novinka, tak jsme si zjistili, co to je vlastně za kapelu a pak jsme si jednou poslechli a řekli, že a vzhledem k tomu, že ta kapela neměla v tu dobu žádné zastoupení agenturní, tak jsme jim nabídli, že bychom mohli spolupracovat. I díky spojení s profesionální agenturou se Huménečko dostalo do studia. Kapela nechystá na své debutové album lidové písně v současném hávu, jak by se dalo čekat, nýbrž vlastní autorské skladby. My zpíváme o lásce. No, lásky není nikdy dost. Ne, je tam ještě jedna písnička, ta je o rozchodu teda, jo, ta je taková brutální. Ale ona má jen 2 minuty, takže doufám, že nezasáhneme všechny lidi, co mají rádi písničky o lásce. No. Nahrávání už sice skončilo, práce na albu ale budou ještě nějakou dobu trvat. Jeho křest by se měl uskutečnit koncem března, nejspíš ve Veselí nad Moravou. A kmotrem by měl být Ivan Mládek.